My se nyní nacházíme v základní škole v Rybníčkách společně s karatistkou Nikol Pekovou, která tady trénuje. Ahoj Nikol, co mi povíš o sobě a o karate? Tak já chodím do 4. třídy, nechodím semka na školu, chodím jinam. Dělám ještě street dance, golf a někdy se zjezdím na koních. A karate to dělám už 2 roky a je to super sport. Vždycky, když třeba máte nějaký stek, tak tady se dokážete i vydovádět. Koukal jsem, že ty máš spoustu sportovních úspěchů, tedy nejenom na poli karate, ale i dalších. Můžeš nám vyjmenovat některé tvé nejúspěšnější a ty nejlepší za rok 2018? Tak určitě street dance. Teď jsem teda přestoupila do jiného týmu, ale s tamtím jsme byli hodně úspěšní. Ale taky strašně moc času to stálo. Potom dělám golf, ale ne tedy závodně. To už je takový koníček v létě nebo na jaře. A potom jezdím na koních, to je taky takový koníček. A ty úspěchy v karate? V karate některý tam jsou a doufám, že to půjde i vejš, než jsou teď. Protože se mám ještě vhodně čem zlepšit. Co je tvým cílem v karate? Určitě teď tady budou velký závody, mistrovství světa, tak na ty bych se chtěla dostat hrozně moc a vyhrát víc medailí třeba v mých sportech a to je jenom tak jako v závoděních a v technice se zlepšit a tak. Máš nějaký karatistický vzor? Asi našeho trenéra, Dana a Kubu, protože ty to umějí fakt dobře a jsou asi vzor tady pro nás všechny. Proč zrovna karate? Tak můj táta byl boxer a už bohužel není, ale to je jedno. Tak právě mamka jako jsem chtěla dělat box a to máma jako říkala, že ne, táta už taky nechtěl, protože je to jenom přece víc pro kluky a je to víc surovější. A tak potom jsme se domluvili na karate. A to je super, ale táta už tady není, takže to nevidí, ale mamka je asi doufám na mě pyšná, tak je to dobrý.